nějaké album? Krylovo, já jsem o tom přesvědčený, protože vychází stále nová Krylova alba, ale tam jsou stále buď ty samé písničky, nebo některé z jiného města, z jiného koncertu a tak, ale že by bylo mnoho Karlových písní, které nikdy nikde nevyšly, já mám dojem, že těch je hrozně málo, a ty, co znám, tak mně se zdálo, že Karel dobře věděl, proč některé věci nepouštěl, ale samozřejmě už jen pro zájmové vydání, třeba pro některé by to bylo. Ne, nemyslím si, že by s Krylem mohlo být nějaké podstatné album ještě. Ano. Já bych chtěl vědět, pane Černý, teďka se chystá koncert Symfonická Salome. Ano. Orchestrální vlastně podoba Krylových písní. Jak on sám se stavil k tomu, aby byly jeho písně interpretovány třeba nějakou kapelou nebo prostě nejenom kytarou? Já znám jediný takový případ, kdy se mu to nelíbilo. To je ocelárna. Ano, australské nahrávky, ale říkám si, to na to přišel hodně pozdě, že se mu to nelíbí. To tenkrát v té Austrálii měl říct těm muzikantům, že to tak nechce nahrávat. Jinak, pokud jde o aranžmá, to skutečně nevím, taky neměl příležitost. Pokud jde vůbec o to, kdo co zpíval, tak se mu velmi líbila Hana Ulrichová, jak zpívala. Deštivý, ono se to jmenovalo Smutné ráno v jejím podání. Ale nejvíc se mu líbily překlady do polštiny, jak to zpívala Antonína Křištor. To se mě taky mimochodem líbí nejvíc. Dál, ano. Já bych se chtěl zeptat, pane Černý, vy jste říkal, že byl proti tomu, aby byla zrušená ta komunistická předtímová volbama, ale žil dlouhou dobu v Německu. Ano, 20 let žil v Německu. Určitě se setkala s pojmem denacifikace po druhé světové válce. Nechtěl třeba, nebo nenavrhoval něco takového dekomunizace po 89. Trošku se toho dotknul v některých ze svých politických komentářů, které vycházely ve znojemských novinách, a nedávno to vyšlo i knižně. Prosím vás, proč si myslíte, že se v rozhlase strašně málo hraje Kryl? Tak to bych opravdu luštil z kávové sedliny, nevím. Já si upřímně myslím, nevidím jiný důvod, než ten, že těm dramaturgům se to prostě nelíbí tolik, jako to, co nám pouště. Ale je ještě druhá možnost, oni mají ty své průzkumy veřejného mínění, že jo. A já bych neřekl, že ty průzkumy falšujou, ty výsledky. Já už si dávno nemyslím, že hlas lidu, hlas boží. Ano. Já bych měl ještě dotaz, co vlastně on očekával po té revoluci, že tady bude mít za pozici, když jste říkal tu otázku jako Karlovu, co mám tady dělat šéfe, a Havel mu řekl jen zpívej, tak co vlastně očekával? No, on to nikdy neupřesnil, ale já si myslím, že na toho ministra kultury nebo na něco takového by býval myslel. Havel udělal podle mého soudu chybu, že mu nedal žádné státní vyznamenání. To by si ten Karel opravdu zasluhoval a posmrtně bylo pozdě. Ano. Můžu tomu jenom dodat něco? Já se mluvám, že nestanu, trošičku se bojím. Byl tady v Kroměříži, když byl tady fanklub Karla Kryla. Ano. A řekl nám upřímně, chtěl založit stranu, chtěl dokonce pomoct, jak dalo by se říct, obyčejným lidem, chtěl dokonce pomoct i trošku Havlovi, když Karel. Ano. I když v něho neměl důvěru, velkou důvěru, ale lidé ho nepochopili. Nepochopili, protože on opravdu viděl tu vizi tady prostě této doby, tady té demokracie, říkal jedno prostě, že lidé ho ještě doteď nepochopí, protože je faktem jenom jedno, a tvrdil to s nadsázkou trošičku, že doopravdy, jestli ho lidé nepochopí a jestli nezačnou držet při sobě trošičku a jestli doopravdy nedostanou trošku rozumu, takže budou okradeni o tuto malou krásnou zem. Jo, a že se stane něco ještě horšího, než je teď,
prominutím, jako omlouvám se, jo, a že chtěl trošku pomoct těm lidem, ale on fakt s prominutím myslel, že prostě ti lidé budou chápat, že ti lidé trošičku dostanou rozum, nebo trošičku dostanou toho osvícení. Bohužel se tak nestalo. Tomu rozumím a zároveň si myslím, že je to sice upřímné, ale naprosté vizionářství, protože úkolem politika není kádrovat lidi, jestli mu rozumějí nebo ne, ale přesvědčit je. To jediné platí, protože v těch volbách, tam se to rozhoduje. To. Mít čisté ideály je jedna věc a mít promyšlený způsob, co dělat, je druhá věc. To jsme u toho, proč zpíval Gott s Krylem tu hymnu. Že jo? Jedna věc je, jestli si to Gott jakoby zasluhoval, no a druhá věc je, že tu byl pološílený ministr národní obrany, který chtěl nechat přelétávat stíhačky nad Letenskou plání a obsadit vysoké školy vojskem. Ale ti komunisté měli všechno. Státní bezpečnost, veřejnou bezpečnost, armádu. Tak co v té chvíli bylo lepší? Nepustit Kryla s Gottem na balkon, nebo je tam oba dva dát, aby ne Praze bylo rozhodnuto, ale aby po celé republice lidi to viděli a řekli si, tak už je to hotový. Ano. Jiří, já bych chtěl omluvit Pavla Rostála v tom, že když už byl na tom moc špatně, já byl jsem veně v Beně a už bych byl asi v života, tak říkal, že jednu z věcí, který s odpuštěním posral, tak on to řekl, že se vykašlal na Karla, že mu nedal žádnou cenu. On to viděl. Jo, děkuji, že to říkáš, ale u písničkářů je to velmi nezvyklé, že chtějí státní uznání, jo. Jestli mu nevadilo, že ale, je to osobní kamarád, jako že by se to bralo, že mu to dal jako... Možná, že jo, ale to já si myslím, že Pavel Dostal udělal pro Karla dost v době, kdy Karel přišel do Olomouce a chtěl dělat texty pro bluesmeny, a Pavel mu říkal, no na ty texty už jsem tady já, na Češ si pak prohlídnul pár krylových věcí a říkal, tak ty seš lepší, ty texty budeš. To Pavel Dostal tenkrát jako udělal hodně. Dál? Když se zeptat v literatuře o Karlu Krylovi, je hodně psaná, že jeho nejoblíbenější písnička byla Karavana mraku. Je to tak? Je to tak. Tak jako z jakého důvodu to bral? On chtěl celý život napsat normální hit. A ta Karavana mraků je takový jako folk a country trošku. A no tak nestal se z toho obrovský hit, ale jemu připadalo, že to je ta písnička, která se dá hodně zpívat mezi lidma, já si to taky myslím. Ano. Mě zajímalo, jaký máte názor na ten koncert? Já ho neviděl. Neviděl, to bude někdy k mání, neviděl jsem ho. Ne. Ano. Můžu se takhle zeptat, Karla Kryla hrozně profanoval Daniela Landra. Já jsem měl strašně rád, ale až do té doby, kdy vystoupil v kostele, měl bílou kápu. Na Vyšehradě, ano. S prominutím, nevím, jestli byl ten Bláský kříž nebo něco takového. Jaký na to máte názor, protože mě to připadalo s prominutím, jak kdyby tam teda stálo. Omlouvám se předem, jo? Je to můj názor, kdyby tam doopravdy prostě... Neomlouvejte se, když jsem vás vyzval, abyste mluvili, jak vám zavrát na růst. Ale to ke všetkému mrzí, hlavně k tomu Landovi, jo? I když byl i v 13. kunatě, já neříkám, že nevěděl, kde má hrob nebo takhle, ale že prostě, když vystoupil v tom kostele, zaspíval jeho písničky, což teda klobouk dolů, ale když měl prostě tu bílou kápi, všechno. No ne, Landu nechme stranou, to je případ jako na další večer. Pokud jde o tu první verzi Morituryte Salutant, tak mě se docela líbila. Já si vůbec myslím, že Krylovy písničky některé jsou velmi zralé pro rockové podání. Pokud jde o ten přenos z Vyšehradu, tak ta rytírna, tomu jsem nerozuměl těm řečem kolem, to mě přišlo směšné, ale třeba jsem to jenom nepochopil. A ty jiné verze,
to mně přišlo takové vyšmajchlované, protože jako Kryla s dívčím sborem a ze smyčci, možná, že někdo jiný než Landa by to udělal, ale tam mně to přišlo opravdu nejapné. Tak. Můžu, koho máte rád, bohužel už je jinačí doba, teda Kryl už tak trošičku, když to pán Bůh nebe tam, koho byste tak buď uznávali, nebo příklad někoho, byste tak trošičku z těch moderních, nebo i těch starších písničkářů, folkových, tak trošičku, ne k němu přirovnal. Přijďte ale někdy na můj pořad, to nebude můj vkus do tohohle motat, už taky proto, že teď má začít další krylovský pořad, že jo. Můžu skončit, já se omlouvám, já jsem to měl skončit samozřejmě dřív. Nejsem profesionál jako Kryl, tu dobu jsem nedodržel. Vy jste ještě něco chtěli? Jeden dotaz, prosím vás, pane Černík. Kolikrát jste se sešel s Krylem od roku 70 do roku 89 v Německu a vozil jste domů některého písničky, jako třeba na páskách nebo tak? No tak já sám jsem takový hrdina nebyl, že bych přivez pásek nebo desku, ale přes Maďarsko mi to posílali, protože maďarská pošta nebyla cenzurovaná, jiní kamarádi, no vlastně všechny svoje desky nové mě Karel poslal hned několikrát a všechny jsem tady taky hrál. Ze začátku pod pseudonymem Vítězslav Jasný, poněvadž jsem se bál, později jako normálně Kryl. Nezlobte se, že musím debatu končit. Moc vám děkuju a ať se vám líbí to, co uslyšíte nahoře.